Malíř a sochař, který se řadí mezi nejvlivnější a nejdůležitější postavy české výtvarné scény od 80. let minulého století, Vladimír Skrepl, vystavuje svá díla v Galerii výtvarného umění v Chebu. Obrazy, autorské knihy, koláže a asamblážované objekty s názvem Lež a lži výtvarníka Vladimíra Skrepla můžete vidět v Chebské galerii výtvarného umění až do 23. listopadu. Při prvním pohledu na jeho tvorbu se návštěvník setká s krásou, ošklivostí, deformací a karikaturou. Tady máme hlavně sochy, jsou to takové zvláštní sochy, asamblážované z několika materiálů, sochy, objekty a také autorské knihy, které vlastně vznikly na stejném principu. A jsou to knihy, které vznikly na základě nějakých publikací, které byly v jeho ateliéru a které on doplňoval nejrůznějšími dalšími věcmi, kolážoval tam katalogy, pozvánky, útržky, Podna časopisy ty tvoří velmi silnou součást těch uměleckých knih. Knihy doplňuje textem, vytrháváním a opět asamblážováním na obálkách. Inspiraci podle ředitele Fischera čerpá hlavně ve svém ateliéru. Ty knihy a ty objekty vznikají v jeho ateliéru, doslova se tam jakoby vrství, vznikají tam jakoby už tu sedimentací materiálu. Vladimír Skrepl je známý tím, že ten jeho ateliér skutečně je taková trest všech uměleckých ateliérů, protože tam má neuvěřitelný chaos. Skreplova tvorba se vymyká obvyklým trendům. Z jeho děl je cítit napětí. Diváci proto z jeho tvorby mohou mít i šok. Při pohledu na další a další sochy nebo obrazy lidé zjistí, že v jeho dílech se zrcadlí hrůza a traumata lidského údělu. Při malování používá autor pastóznější barvu, delší tahy a víc barev. Umělec vystudoval dějiny umění na Filozofické fakultě Masarykovy univerzity v Brně. Od roku 1994 působí jako vedoucí ateliéru Malba 2 na Akademii výtvarných umění v Praze. Před sedmi lety získal cenu Jiřího Kovandy a v roce 2009 se stal laureátem ceny Michala Raného. Galerie v Chebu zároveň představuje i nově objevený obraz Hypolita Soběslava Pinkase. Dílo bylo donedávna skryto v soukromé sbírce ve Francii. Po více než 150 letech je nyní k vidění v Chebu. Teď, když jsme ho viděli naživo, tak jsme zjistili, že je úplně jiný. Ten obraz má velmi zajímavou historii, zobrazuje oběšence, jednoho malíře, Pinka svého přítele, on ho dokonce tenkrát odřízl a ten zážitek potom za dva roky zpracoval obrazu. A my jsme na něm zjistili, že ten oběšenec tam není, že je překrytý přemalbou, že tam k němu odkazuje jenom nějakou oprátku, která tam je položená. Zkrátka velmi zajímavý příběh pro historika umění. Obraz máte šanci si přijít prohlédnout do 30. listopadu. Informace o otevírací době a dalších výstavách najdete na webových stránkách www.gavu.cz.